I soutěž může odstartovat životní změnu. Stejně tak tomu bylo u 36-leté Zdeňky Fríbertové z Hustopečí, která se loni v březnu přihlásila do soutěže časopisu Muscle and Fitness do formy. Pod vedením trenéra Petra Zoubka se podařilo Zdence během 3 měsíců sformovat a vyrysovat postavu tak dokonale, že postoupila do osmičky finalistek. Úspěch a nový životní styl se mamince 2 dětí natolik zalíbil, že se rozhodla v profesionální dráze bodyfitnessky pokračovat. A kde jinde zastihnout a vyspovídat naději hustopického bodyfitness, než v posilovně. Začalo to tím, že jsem se minulý rok v březnu přihlásila do soutěže Do formy, který pravidelně každý rok vyhlašuje časopis Muscle and Fitness jak pro Českou republiku, tak i pro Slovenskou republiku. Jde o 3měsíční soutěž formování postavy, kdy vlastně člověk se snaží zhubnout a vyrysovat svoji postavu. Tak já tento časopis odebírám už několik let a mockrát jsem si říkala, že to snad není možný, aby člověk opravdu za 3 měsíce dokázal tak sformovat postavu. Tak jsem si říkala, že do toho budu taky, že to zkusím, protože jsem tomu opravdu nechtěla věřit. Tak já jsem poprosila o radu pana Zoubka z Ulme Telefit Centra Pepe's Gym, který mi pomohl sestavit tréninkový plán, pomohl mi s dietní stravou a opravdu musím říct, že prvních 14 dní se mi plně věnovala. U Zdenky to bylo jednodušší, jelikož přišla už s vlastním cílem a chtěla něčeho dosáhnout. U dalších žen je to většinou, že chtějí zhubnout, takže tam ty rady jsou poněkud jinčí, takže je to individuální, ale u Zdenky to bylo jednodušší, že věděla, co opravdu chce. Co se životního stylu týče, tak úplně kompletně jsem změnila svůj jídelníček. Pochopitelně začali jsme lehčí změnou jídelníčku, aby si tělo zvyklo. Postupná zátěž a pomalu jsme přidávali jak na striktnosti jídelníčku, tak na tréninkových dávkách. Během jednoho roku, co vlastně pravidelně trénuji, tak musím přiznat, že jsem tomu úplně propadla. Důležitý je, aby člověk aspoň 5x až 6x denně jedl. Takže není to zas až takový úplný, jakože změna úplně celá životního stylu, je potřeba jenom trošku ten jídelníček upravit, prostě snažit se to dodržovat. V soutěži Do formy pro rok 2010 v mé kategorii ženy 26 až 35 let se přihlásilo 107 žen a mi se podařilo dostat se mezi 8 finalistek. Tato soutěž mě natolik nastartovala, že jsem se rozhodla v září začít zkusit soutěže v body fitness. Začít v 36 letech si nemyslím, že je pozdě, protože jsem se byla i sama podívat na soutěže body fitness kulturistiky. A když jsem viděla, že soutěží i 50-letá žena nebo 65-letý muž, tak proč bych nemohla já v 36? Já jsem najela už na 2fázový trénink, to znamená, že ráno cvičím břišní partie a kardio a odpolední trénink se zaměřuje každý den na jinou partii těla. On trénink se vlastně bude měnit v průběhu celého roku. To znamená, že tam je silová fáze, objemová fáze, rysovací fáze před závody. Zkusíme to naladit na ten podzim a uvidíme, jaké nás budou čekat výsledky nebo neúspěch. Posilování všem ženám doporučuji, protože dodává pocit energie, uvolnění, odreagování se od běžných starostí. Také dodává sobě vědomí.